Hele, co to máš na sobě? Oh, tobě svítí pindě! Takže nazdar lidi, já jsem Husky a vítám vás u dalšího videa. Jako správný Husky, až se musím před pořádnou výpravou pořádně připravit, takže kde je jídlo? Tak jo, jídlo už bysme měli a ty to chce torčky. OK, tak torčky už bysme měli a ty to chce nějaký to brnění, protože nechceme, aby nám foukalo na fimfulína. Nože dobrá, ale co když se objeví nějaké to monstrum, čím ho kuchnem? Máme tu na výběr různé zbraně. První naší zbraní je styk. Styk je totálně na... No nic, ale můžete se s ním bránit, možná. Ale moc dlouho se neubráníte, takže chce to ještě něco jiného. A co tu máme dál? Máme tu střelný prach, protože se střelným prachem se dá vyřešit spousta problémů, že ano? Ale teda, ono to občas vyřeší i vás, jestli mě chápete. A poslední zbraní je pumpkin, který... Počkej, to nemůže být poslední. Co meč? S ním se fakt dá bránit, to jsou hovadiny. Oh, to jste neměli slyšet. Tak jo, už dost blbostí. Jdeme na tu výpravu, protože už je ráno a my si můžeme vydat na naší cestu. Takže, první věc, co jsem tak nějak si musel rozmyslet je, jestli půjdeme tady, tady, a nebo tady. Tam je oceán, nebo obrovská prostě vodní plocha, přes kterou musíme přeplavat a to se mi vážně nechce. Tam jsou haskyášové, ale za další velkou plochou vodní. Tady jsme nebyli a tam je zase jenom voda. Takže jdeme tudma. Já nejdřív vejdu do Nether portálu, to nás posune kousek dál. Půjdeme k našemu starému baráku a odtamtud se vydáme jakože dál. A no jako uvidíme. Kdybyste náhodou chtěli vědět, proč tady mám tenhle bílej prášek, tak to je kvůli tomu, že když budou chybět nějaký zážitky, tak my si je uděláme. S bílým práškem jde všecko. Oh, to je hodně, to je, co to sakra je? To je zajímavě osvětlený. To je asi nějaká změna v 0.13. Každopádně vidíte, že mám teda 0.13, ptali jste se mě v komentářích, Husky, už máš, proč máš, pane, máte 0.13, protože jako ještě ji nemáte, tak jste totálně noob. A já ji mám, protože mám koupený Minecraft, říkal jsem to v Husky Packu, ježišmarja, už z ním fakt jak nějak cítí, velice úspěšní, youtubeři. No dobře, já to mám koupený, takže mám okamžitě hned novou verzi, ale já si to neaktualizuju proto, že vlastně Block Lunch, ta výprava netrvá nějak moc dlouho, my chceme najít Snow Biome a on je tady. Ta výprava, počkat, ne, o čem jsem mluvil, sakra vzpomen si Jaskyáši, před výpravou, jo, už vím, Block Launcher funguje na 0.12, a tím pádem nemůžu si aktualizovat Minecraft na 0.13 v Husky Packu a tím pádem musím hrát teda s 0.12, aby to Block Launcher rozjel. Až bude Block Launcher aktualizovaný na... Ježiš, to je nuda, prostě nechce se mi to vysvětlovat z jednoduchého a prostého důvodu, že... teď si nemůžu vzpomenout. Počkat, ono to chtělo lopatu, proč jsem si nevzal lopatu? Proč jste mi neřekli, jestli mám vzít lopatu, to mi fakt řekněte. Dobře, klid, není to vaše vina, moje vina, ale okej. A co jsem to teda chtěl pořádně říct? Let. To jsem taky nechtěl říct. Chtěl jsem skočit dolů. Tak, máme dost ledu, to je ta výprava, velká výprava za bohatstvím. Ale co jsem to teda říkal, jo, nebudu si aktualizovat v Husky Packu Minecraft, ale tady si budu přeinstalovat verzi jak nějaká schopná asistentka. A tím pádem teda v survivalu bude normálně 0.13 s redstonem, jej, a všichni jste šťastní, ale já moc ne, protože tady není ještě piston a sticky piston a repeater a
všechny věci, které já strašně potřebuju na určitý věci, na které budete úplně čumět, protože já si to fakt připravím a vy budete úplně čumět, jak dobře umím s redstonem. No, jako ukázku zapojení redstonu bych vám mohl tu ukázat, ale radši ne, protože ono mi to moc ani nejde. Když jsem hrál na PC, tak mi to docela šlo, dělal jsem automatický farmy a takhle. Tak doufám, že jsem z toho nic nezapomněl a že vám budu moct přinést nějaký ten úlovek, co jsem si naučil. Ten úlovek, co jsem se naučil, jasně, když jsem hrál na PC a spravoval jsem jeden server, takže snad to bude stát za to a snad se vám to bude líbit. Nicméně, ještě bych chtěl chtěl bych vlastně postavit farmu na tyhle sty, jak se tomu říká, pigminíčky, pigmínku, umřel, náhoda, asi nervový selhání, úplně to vidím, chudák, co se dá dělat, hele, tady je ten náš vesničan, počkej, kde s ním obchodovat, nezajímavé, počkej, on je malej, já nevím, jestli se dá s malýma obchodovat, a jestli se dá vůbec nějakýma obchodovat, ale to je jedno, protože to teďka řešit nebudu. Ahoj. Vítej cizinče. Vítej v mém světě Igora Blahdidvičova. Přesně tak, ruština je mým 46. jazykem, který neumím. Takže jdeme dál. Co jsem to potřeboval? Potřeboval jsem ten krompáč s... Děláte si ze mě prdel? Já mám u sebe silk touch a... Zapomeňte na to, že jsem prostě chtěl jít pro silk touch a já mám v ruce silk touch. To je úplně v pohodě. Ne, jako v pohodě, že jo. Občas zjistím, že chci jít na záchod a pak zjistím, že z něho vlastně vycházím. Takže pohoda. Vůbec si nestrachujte. To je u mě úplně normální. Tak jo. Teďka to chce... Možná, že si vezmeme slunečnici. Hasky, drž se tématu, jo. Dobře. Slunečnic je tady hodně. To je divný. Sakra, soustřed se, chlape, soustřed se. Jdeme pro led. Jasný, dobře, pohoda, jdeme, klídek. Tak počkat, teďka si vezmeme možná i trochu snow. Počkat, dá se to vzít? Když mám silk, tak to by mělo vzít. To je divný. Musím si vzít lopatu příště. Smůla. A teď si každopádně určitě vezmeme led. Ten do nédru, myslím, jde vzít, ale když ho rozbijete, tak se prakticky ta voda automaticky, ne automaticky, a okamžitě vypaří. Takže úplně úžasný, doporučuji úplně nejvíc 10 z 10 a takhle. A já bych tady možná mohl dát další vodu, aby se mi dělal další led, že? Počkat, jak to udělám? Dám si takhle a udělám si tady nekonečný zdroj vody. Jasně, já jsem tak chytrej prostě. Jo, klídek. Tak počkat, teďka tohle. Tak. Teďka já tam dám jeden blok. Jeden blok ice. Tak, tady dám jeden blok. Tady dám druhej. Teď už je tam nekonečný zdroj vody. Hele, už to mrzne, to je super. Takže počkat. Já mám nápad. Já mám veliký, dobrý nápad. Tak, tohle to rozbijeme. Tak, výborně, Igor Ivanoviči. Tak, a teď by to mělo všecko v pohodě úplně jít. Kromě tohohle, protože tohle vůbec nebude. Ježíš Maria, tak počkat, tady dáme takhle bloky a zase to rozbijeme. A budeme mít zase nekonečný zdroj vody. Hej, to je super. Takže musíme postupovat velice takticky a svědomitě, což je úplný opak toho, co já vždycky dělám, takže... Jsme v háji. No prostě, co se dá dělat. No a přežijeme to, pohoda. Takže. Teďka to chce ještě víc. Tohle jsem trošku nevychytal. Počkat. Měl jsem si vzít kyblík s vodou, že? No jo, hasky, klid. Nesmíš to takhle kazit. Tak, ještě. Takhle, když tohle rozbiju, tak by se to mělo vyrovnat, že jo. Jo, super, je to zpátky, je to doma. Tak, dáme další, tyhle ty bloky rozbít můžu. To bude v pohodě, tak pohoda, ještě to jde, v klidu. Když budu takhle, to je v háji, jak to, že pod tím nic není? Jak to, že pod ledem nic není? To je divný, proč je to divný? Já vím, že, sakra, a zkáši, soustřed se, máš výpadky, ale klid, ty to zvládneš. Tak jo,
Teďka tady toto rozbít, toto. Paráda. Nekonečný zdroj vody, pohoda, přesně jak jsem to potřeboval. Další blok. Potřebujeme jich minimálně 69. Vy víte proč. Jen tak. Starší z vás budou vědět proč. Ale to nevadí. Tak, počkat. Hop. A hop. A tak. A je to. Tak teďka už můžeme prakticky... Nemůžeme nic, protože tady prostě není voda. Já nechápu, proč to je takhle blbě udělaný. Já chci hodně toho, hodně ledu, ale nechci to tady vyledovat. Chápete? Aby tady bylo dost ledu na příští, až přijdu pro led. Takže to dává smysl, že jo? Řekněte, že to dává smysl, prosím. Ježišmarja, trpím samomluvou a ještě k tomu blbě mluvím. To je divný, protože trpět samomluvou a divně mluvit. Klid, soustřed se. Asky soustřed se. Máš moc energie, neměl si toho tolik pít. Nemluvím o žádné pití jako takovým, ale mluvím o energiácích, protože jako není to vidět, doufám, že jsem trošku vypil toho víc, ale doufám, že to jako nevadí. Tak, počkat. Teďka tady toto zase potřebujeme vyrovnat, protože to je úplně na nic. Tak. Tak, ještě tuhle z tu stranu. Výborně. Tak, mě by zajímalo, co mi tam napíšete do komentářů, že určitě jste neviděli nikoho na světě celým, prostě kulatým, těžit takhle led, protože já si určitě myslím, že se to dělá trošku jinak. Ale to nevadí, to se vsákne. Já bych udělal asi tady rovnou plochu, dal tady kyblíky, jo, to udám příště. Tak jo, pak si vezmu takhle to, nějakou rovnou plochu tady, v tomhle biomu, a vlastně na ní dám vodu, jeden blok a takhle. Udělám si nejdřív nekonečný zdroj vody a budu takhle mít jakousi farmu na led, nebo jak to nazvat. Asi je to úplně logický a dělají to všichni, jenom já to dělám takhle blbě, že jsem si prostě vyhledal takovýhle biom. Sakra. No, tady toto ještě, tak, ty tady budou příšeričkyčky, to je úplně vždycky nejlepší na tomhle. Počkej, proč jsem takhle, tak dolů. Výborně. Vezmeme si asi dva staky, to bude asi stačit a půjdeme do nedru a já vám ukážu, jak jsem to chtěl vlastně udělat, ale nejdřív musíme zajít domů, protože doma je dřevo a ze dřeva si musíme udělat padací dveře, takže takhle, hop. Musím vymyslet nějakou taktiku, při které se bude prostě dělat automaticky nekonečný zdroj vody a vůbec nevím jak, takže když udělám takhle, ne, nic, takhle, jo, to už začíná vypadat slibně, tak, výborně, vojné haskyáši, výborně, tak, dobrý, hned další dál, tak, počkat, ne, tak, takže tohle musím rozbít, jo, sakra, já jsem tak dobrý. Vidíte egoistu v akci, takže si zapisujte, jo, prostě furt se musíte chválit, furt, pořád, když chcete být pořádný egoista, chválte se, co to jde, prostě i za blbosti, třeba teďka, tady toto rozbiju pod vodou, vidíte, jak jsem dobrý, ne, si dělám srandu, ale takhle, tak, výborně, vojne Ivana, no a teďka, co to bylo? Umři, prosím tě, neprodlužuj to, jo, jsme už tu moc dlouho a mě tady mrznou moje ledový krychle. Co jste mysleli, prasata? Ale ne, to je v pohodě. Počkat, teď musíme nějakým způsobem, tady takhle toto, když to rozbiju, tak tady nebude nekonečný zdroj. Sakra! Tak počkat, když dám tady toto, to můžu rozbít normálně, protože na tomhle nesejde. Nahoru říkám. Tak to mě neposlouchá. Takže to chce rozbít ještě tohle. A myslím, že už by mohl být nekonečný zdroj vody, co vy myslíte? Ne, ani tup. Prostě mi to nedá nekonečný zdroj vody. Chápete to? Já to nechápu. Počkat, ještě jednou. Tak, výborně. Ne, zase nic. Ale aspoň jsem na ledu. Počkat, já jsem byl celou dobu. Jasně, tak proto se nemohl vylíst. Skáši. No jo. Promiňte slečno, ale nemám zájem. Přijďte za týden. Slečno. Ona umřela na infarkt z vody. To je prostě úplně normální. Člověk občas infarktuje vody.
říká se tomu infarctus vodus, hydrus. Přesně tak, infarctus hydrus. Je to velice zvláštní nemoc, která se projevuje infarktu hydruideální hydruististou mou. Ano. Jsou na to vypracované studie od odborníků z veteriny. Dělali studie o lidech. To je úplně normální, veterináři dělají studie o lidech. Jste to nezažili? Co? Vůbec nevíte, co je život. Ježišmarja, jsem toho fakt neměl tolik pít. Tak počkat, tohle všecko musíme zase rozbít. A já myslím, že bychom to takhle mohli pomaličku i nechat. Já si pro příště tady přijdu s kyblíčkem, dám si tady nekonečný zdroj vody a udělám si takovou lepší nějakou farmičku, nebo jak to nazvat. Každopádně tady toto ještě zadělám, aby to mohlo zmrznout. Tak, všude už by měl být nekonečný zdroj vody, předpokládám. Tak, jo, výborně. Výborně, vojné haskyáši. A počkat, teďka takhle. Tak, ještě to půjde. A kolik máme staků ledu? Máme, to je víc než potřebuju. slečno, nemám zájem. Nerozuměla jste mě, slečno? Prosím vás, slečno, mluvím s váma, dívejte se mi do kukadla jednoho. Tady, vlevo, tady, výborně. Tak, počkat, co měl za enchant? Fire protection, Torzen 1, to se hodí. A co tady za tyhle kalhotky? Protection 2, no tak to je to celkem slabý, slabý, slečno. Slečno, nemáme zájem, už jsme od vás kupovali, už nemáme zájem, s Bohem. Tak, počkat, kterým směrem to bylo? Ježíš, tam je ten zelený chlápek. Počkat, parde. Ne, počkat. Ne. Hele, díky. Díky za snowboli. Počkat. Když si vezmu snowboli, tak budu mít snowboli, že jo. To dává smysl. Já si chci udělat snowgolema, počkat. Potřebujeme víc creeperů. Kde jste creeperové? Mám lopatu, takže budu odbouchávat sníh. Těma creeperama, protože normálně brato lopatu je moc mainstream, takže tak. Patent level husky pack, což nedává smysl, ale to je jedno. Tenhle chunk je úplně lehce, dobře, skvěle vyrendrovaný. Jo, dobře, díky, jsi tady. Aha, díky. Protože to se vyplatí, tak. Výborně. Teď to chce ještě kolik? Máme jenom 11. Počkat, jeden snow se dělá z kolika bloků? Ze 4 a já jich potřebuju kolik? Ještě jeden asi potřebuju, hele. Já nevím, nebudu riskovat, takže tady tohle z toho okamžitě umřel přirozenou smrtí, velice si ukousal chapadla, i když má sice nohy, ale to nevadí, protože pro dnešek měl chapadla. Takže kde je další creeper? Slečno, já chci koupit od vás něco bytí, což nedává smysl, ale to nevadí, jdeme. Slečno. Vy umíte kopat ten? Neumíte kopat, že? To je smutný příběh. Počkat, nemám něco, z čeho by se dalo udělat to, že bychom mohli kopat. Nemám. Sakra, ničím. To mě mrzí, se semka budu muset vrátit offscreen. Možná, že budou stačit dva, nevím. Nevím, z kolika těch bloků se dělá iron. Ta sakra iron. Hele, co to máš na sobě? Tobě svítí pindia. Tobě, ježišimarja, koukejte. Hej, já si nedělám srandu, jemu fakt svítí fimfulín. Koukněte na... Haha, co jsi měl na tom? Mě zajímá. Tak počkej, co jsi měl na fimfulínovi? To... Promiňte, ale to si musím vyměnit, chápete? Z osobních důvodů. Tak počkat. Tak. Jak si, aby mi taky svítil fimfulín. Podíváme se, jestli mi svítí fimfulín a... Počkat, to je takhle. Je svítí fimfulín, to je boží. To nesundám, nikdy v životě už. Tak jo, a jdeme domů, protože tohle to bude asi úplně fakt všechno z tohohle dílu, protože já to nechci protahovat a nechci vás nudit, takže já se podívám, jak dlouho natáčím, jestli to bude už přes půl hodiny, tak na to kašlu, a jestli to bude přes 20 minut, tak asi taky, protože jste mi psali, že občas dělám moc dlouhý videa, takže tak. A počkat, jdeme nejdřív
teda do portálu a pak se podívám a pak vám řeknu a pak se rozloučíme na mým symfulinovinským brněníčko, takže, protože to je úplně nejdůležitější se rozloučit tak, že vy se mi budete dívat na Symfulína. To je prostě nejvíc. Dobře. Tak počkat. Výborně, Symfulín screen. Tak počkat, teď se přiblížíme takhle, abyste viděli mýho svítícího Symfulína. Takhle. Počkat. Ne. To je na nic. No nic. Tak já se kouknu. A dámy a pánové a mutanti, veverky, všechno prostě, co žije a umí se dívat na telefon, tak já vám děkuju, že jste se dívali až do konce, natáčíme přes 30 minut, já to budu sestříhávat, takže to bude kolem 20, ale to nevadí. A doufám, že se vám video líbilo, všechny důležité informace na vás znete v popisku a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa, prostě tak. Takže nazdar smečko.